a přelijeme si ten olej. Juj! Juj, ty trošičku vystřelili ty dveře. Zduř lidí, tu Tomasino a já vás vítám u dalšího dílu z hry The Long Drive. Jak můžete vidět, vpravo nahoře máme tam aktualizaci, vyšla nová aktualizace 31.7., což je nějaký, dneska je 12. Jo, dneska je 12., vy to vidíte vlastně 13., vy to vidíte zítra, než já to točím. Takže vyšla nová aktualizace. Takže já jsem rád, jsem prostě rád a byly tam přidány určité věci. Jak vidíte, už jsem tady ve hře, byl jsem se podívat a minule jsme skončili tím, že jsme našli tady tenhle autobus, jenomže jak jsem se přihlásil, tak se mi tady naspavnoval nový autobus, tady tenhle, ten modrý. Jo, takže se mi, hlavně se mi tady naspavnoval takovým způsobem, že se mi tady prostě objevil. A byly ty dva autobusy v sobě, takže se mi to tu seklo, rozházelo se to tu všude možně, takže jsem to tady nechal. No, pro začátek, co bych vám asi mohl říct, co je tady přidáno nového. Je tady přidáno nových pár věcí a já vám to hnedka přečtu, co tady bylo přidáno. Za prvé je tady přidán hráč, vidíte to už všechno, co když budu brát, když tady seberu ten kanistr, jo, vidíte, tak prostě jde tady vidět ruka, je to ještě takové prostě, že ta... Jo, je to takové ještě úplně nedokonalé, ale prostě je tady přidaný hráč, vlastně když nastoupím do auta, já si sednu tady na tuhle to a změním si takhle pohled, tak vidíte, mám tady hráče, jo, on sedí tam sice trošičku divně, ale je tam, jo, takže to je první aktualizace, to je další aktualizace, teda jedna z věcí, která byla aktualizovaných. A další věc, já to tady rychle zkusím najít, kde to máme, jo, tady byly přidané motorky. Byly přidané motorky, a tady to vidím. Byly přidané motorky, byly přidané mraky, což je taky fajn. A ještě bylo přidané, ještě co jsou tam nějaké důležité věci. Nějaké různé, bylo něco, bylo to customizované, bylo nějaké rádio přidané, jakože tam můžeme dát vlastní hudbu, ale to nás nezajímá tady do natáčení. A ještě je tady, jo, nějaký dropcam, ale to je nějaký to, no prostě a... ještě, že steering wheel pushing, jakože, no, jakože asi, že můžeme, či když dáme F, tak ho můžeme, nevím. Jo, a ještě nohou do toho, jasný. Tak nevím, co to, ježiš, namotuj to zpátky, jo, co jsem zmáčkal, jo, jasný, takže nějaké, jakože, to, takže jsou tady hlavně přidané motorky, ale teď si nejsem jistý, ale určitě, myslím si, že ty motorku určitě můžem najít, když se mi tady objevil nový autobus, takže si myslím, že problém nebude. No a já jsem minule řešil to, že jsem nevěděl, jak z téhle nádrže dostat tady tenhle myšmaš. Přemýšlel jsem, jestli prostě nepřeházet tady tyhle kola, co tu jsou na tom autobusu a motor a všechno, tady do toho autobusu, jo, ty mraky, ale podívejte se na to, ta obloha fakt vypadá úplně úžasně, s těma oblakama, paráda, super, jsem rád za další aktualizaci, vidím ty koše, ale co je, to tam to něco je, ne, to je jenom to, jsou tu koše, ale tady můžeme sebrat hovínko, takhle ho můžeme, pojď sem, takhle si ho přiblížíme, takhle ho můžeme hodit do koše, jo, dobrý, no, tady nějaké časopisy, cigarety se myslím. A nevím, jestli se s cigaretama něco stalo, nestalo, ale asi ne, nic jsem neviděl, že by se něco mělo stát s cigaretama, myslím, že ten časopis taky nejde úplně nějak přečíst, takže jo, vidíte, jak to je to ovládání té ruky, je takové prostě ještě zvláštní, no. Asi bych, nevím, no, budeme si muset na to zvyknout, na tu postavičku, že ji tady máme. A co já, no, tak já jsem tady jako... Mám to tady celé takové proházené, ale vidím, máme tady krásný modrý autobus, nalakovaný, anebo si vzít tady tenhle a jakože si ho spravit, nebo proházet, prostě přeházíme, můžeme teoreticky přeházet kola, motor a všechno a udělat tady tenhle hezký autobus pojízdny. To bychom teoreticky mohli, hele, tady je 24 benzínů, no, ale... Vy jste vlastně, já jsem nevěděl, jak to z toho dostat ven a... Napadla mi taková jedna věc, co by se mohli zkusit a myslím si, že by to teoreticky mohlo fungovat, protože my, když máme něco otevřeného a naklopíme to, tak se to vylije. Takže mě napadlo udělat to, že já tady postupně, pojďte, já to otestuji tady na tom autobusu, já tady ty kola takhle hezky oddělám, tak oddělám ty kola pryč, tak ježišmarja, pojď ven, super, tak...
Super, já ty kola vydělám ven a uvidíme, jestli se to začne vylívat, jo? Tak, uvidíme, ještě tady tohle kolo vyndám, tak, super. Teď, jo, i s tím to hází toho panáčka, super, super. Tak, koukneme se, bude to fungovat, bude se to vylívat ven, nebo nebude se to vylívat? Nevylívá se to, škoda, škoda. A je to jako nahnuté to dost, je to, a jo, vylívá se to, víte, já to potlačím. A ono se to začalo vylívat. Koukneme se, kolik je tady. Je tady 54,5 litrů. Tak já na to zatlačím a uvidíme, jestli se to bude... Zvuk vylívání to dělá, to slyším, to je super. To je super, počkám chviličku, tak. A teď se půjdeme podívat, jestli se to opravdu vylilo. 54 něco tam bylo, 52, jasně, funguje to. Super, super. Já jsem rád, takže, než abych se měl tady jebat s tímhle hnusným autobusem, tak já tady odtud vemu ten chladič a všechno, tak moment, tak a všechno přehodím semka do toho autobusu. Přehodím kola, přehodím všechno a půjdeme se, a hele, což je ty světla, jo, to svítilo i předtím, jo, pardon, to jsem si trošku teď nějak neuvědomil. Tak, moment, já zalezu, tak tam nejde nalézt, nevadí, no nic, tak vyspíme se, počkej, jak to bylo, jak byl spánek? Jo, takhle byl spánek. Dobrý, já už jsem to teďka díl nehrál, tak jsem to trošku zapomněl. Dobrý, vyspíme se. Tak, koukám, že nám tam svítí palubka na tom, na autobusu. Tak, super, máme den. Tak jo, takže ono to takhle funguje, takže já ty kola přeházím tady k tomu autobusu, moment, já bych si mohl odjet tady s tímhle autem, aby mi to tu nepřekáželo. A pak si budeme postupně, tak, nastartuj. Hele, ona je i nějak zlepšená ta palubka, nebo se mi to zdá? Jako celkově, no ono to jo, ještě zařaď, co, jo, já mám ručku, tak ona je vlastně, tak, no jo, tak poodjedeme s tím autem trošičku dál, tak, super. Tak ano, hezky, jak i na ty pedály šlape, vidíte to? Jak na ty pedály, je to krása, tak vypne motor, jo, i animace na to, na ten, jak se to jmenuje? Na to startování a vypínání, je to super, tak já ty kola, pojďte, tohle z toho dělám, protože to je potřebuju teďka, akorát mi to bude zavazet, co tu máme. Olej a benzín, to jsem říkal, že bych možná potřeboval na nějakou, jo, ne, to máme jakože kanister, dobře, to máme barvy, leštěnky, věci, já se všechno pojím, co máme v autě, tu barvu si asi vezmu, ta se bude hodit, i když máme modrý autobus, takže tu modrou bychom si mohli nechat třeba na Škodu 100, až ji najdem. Já teďka rozhodně chci chviličku jet s tím autobusem, chci si ho otestovat, chci si ho prostě projet a nevýhoda akorát je ta, že ten autobus je pomalý, že jo, takže my budeme muset potom, a nechci jet 3000 km maximální rychlosti 90 km/h, takže bylo by fajn prostě ten autobus potom vyměnit za něco lepšího a rychlejšího. No, hele, jelikož, pojďte se, tady máme takhle ty kola, které jsou škaredé, tak bych si je hnedka asi opravil, dokud jsme tady, než s ním vyrazíme, ale tohle kolo je krásné, takže to tam namontujeme a namontuju ho na tuhle stranu, budu to montovat na tuhle stranu, kde můžeme vylít tu nádrž, protože tam je benzín a my tam ten benzín nechcem. Dobrý, mám ji otevřenou v pohodě, takže to, a ještě se musím podívat, já si tady takhle si kleknu, otevřeme ty dveře, no jo, vypadá to tu moc hezky, vlez tam, no tak šup, tam nemůžu vlézt, když to nemá kola, no můžu, jo, to jsou ty, jo, on nemá ani budíky ten autobus, takže to budeme muset ukradnout i budíky z toho autobusu, z druhého, teď koukám, že to nemá vůbec nic, no, ani to nemá tady ty krytky, ale to nevadí, krytky tady leží, krytky to všechno zebereme z autobusu, všechno si opravíme, všechno si vyřešíme, tak jo, to je ta nádrž, to je v pohodě, tam to je co, to je, ne, to nic, to je asi nějaká nádržka na chladící kapalinu třeba, nebo něco, nevím. OK, tak jo, já jdu přeházet ty kola, jdu vyprázdnit, ty jo, ono se to ani nevím, jestli to dřív dělalo,
Nevím. No nic, dobře, já se ty kola vyprázdním tu nádrž a pak se vrhneme na zkrášlení toho autobusu. Tak jo, nádrž máme prázdnou, já jsem si tady zatím ještě jo, nádrž je prázdná, vylitá, super. Já jsem si tady zatím nanosil budíky, takže bych to teoreticky mohl hnedka do toho autobusu namontovat. Tak jo, správně, tenhle budík přijde sem. Tak, pojď kamaráde, šup, vylez nahoru. Tak, ještě. Tak, šup, no, nahoru, tak, super, ten namontuje sem. A mám pocit, že sem asi má taky něco přijít, akorát v tom druhém autobusu ani tam nebyly ty budíky, tam byly jenom tyhle ty tři, ten otáčkoměr, rychloměr a ukazatel, počkej, položím ho sem, tak, zkusíme nějak normálně, hop, vyskoč, tak, vyskoč, no tak, šup, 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 ježiš, dostat se do toho autobusu, to je záhada, ta záhada, to je no, tak. Přesně tak, otáčky, ukazatel, jestli tady sedneme, co tu máme, ukazatel oleje, tlak oleje, teplota, napětí baterky a ukazatel toho, hele 100 metrů na je to, hustý, a ukazatel kolik máme paliva, nebo jsem to chtěl říct, asi jo, no dobře, dobrá, no nic, takže si hele, tady tyhle věci jako barvu, tu si určitě vezmu sebou, ale jelikož autobus máme už nalakovaný, tak je to v klidu a hlavně ten autobus stojí aj opačným směrem, takže než budu přenášet vůbec věci z autobusu do auta, a myslím si, že dneska asi se nikam nedostaneme, ale uvidíme, jakože myslím, že se nikam nerozjedeme, ale možná jo, uvidíme, když tak to bude trošičku delší ten díl, tak tohle to rozhodně budu potřebovat, to si dáme semka, to budeme taky upravovat, hele, tady další červená barvička, to hodíme sem, tady je plno kanistrů a takových věcí, no. Každopádně, co určitě potřebujeme, tak si dát do toho motoru olej. A ten vememe, uvidíme, co máme v autě. A něco vememe z auta a něco vezmeme i z motoru z auta. Tak počkat, tady žádné kryty na motor nejsou. Dobře, a tady máme co? Tady nemáme nic, super. Tady tenhle vrak můžeme si myslím, že opustit. Protože jo, ani tady, hele, to ještě možná rádio bychom si mohli vzít. A jo, tak jako vememe si autobusácké rádio ještě, tak super, odneseme si ho tam. Vyčistíme si a jo, tady, no, počkej, jo, to je druhý ten, no uvidíme, třeba možná bude pod tím autobusem ležet, předtím, jak se to tady zabugovalo, tak nemontuj tam rádio, tím, jak se zabugovalo a ty autobusy tady lítaly vzduchem, tak ještě jsem se na to podíval, než jsem začal natáčet, že bych, to by prostě by bylo špatné. Tak, a ještě třetí určitě budeme potřebovat, ale ten tam možná asi ani nebyl, nevadí. Takže tohle je prázdný kanistr, ten si hodíme sem, zase začíná noc. Ještě těch kanistrů tady máme nějak moc, nevadí. A tady na téhle straně jsou uložené prostory? Ne, oni jsou jenom na druhé straně, nevadí. Každopádně, já si potřebuju dát, vzít tohle a natankovat ten autobus, ale já nejdřív tam musíme dát asi ty kola, aby se nám to nevylilo. No nic, začíná nám tady stínit ten autobus. Můžu spát? Jo, můžu spát, ale ještě brzo. Dávaj, tak koukneme se, co máme u sebe. Máme tady jen houbičku a leštidlo. A jedno z těch kol, třeba bych to mohl udělat tak, že abych si mohl zaběhnout do toho auta a vzít si z toho auta to světlo. Přesně tak, tak. Vezmeme si světlo, tak dáme si ho semka. Rožnem si ho. Tak, poběžíme sem. Tak, to světlo položíme. Čup, tak ho polož. Tak, položíme ho takhle. No, trochu nám... Ježišmar, jo, my se tady. Tak, vezmeme si ho, natočíme si ho, tak ať na to vidíme. Moment. Takhle, asi. No, o, moc to teda nesvítí na to. Nevadí, ale ono už je tmy dost, takže se ještě rychle vyspíme. OK. Tak, světlo teda můžeme vypnout, protože to nám teďka moc nepomůže. Furt nám tady skýní ten autobus, ale to nevadí, za chvíli se rozední. Takže si to, tak si aspoň tak tohle kolo si tady můžeme odkopnout. Tak, na... si posunu trošičku pohled víc dopředu. Ještě víc dopředu. Aha, ne, ono se to vrátí zpátky. Tak, a teď nevím, potřebujeme na to houbičku nebo kartáč, uvidíme. Vezmeme leštěnku, dvakrát stříkneme, vezmeme houbičku a vyleštíme to. Tak co, bude to vyleštit nebo ne? Bude to kolo vyleštit, když mi přijde, že s tou rukou je to nějaké, ne, nepůjde to vyleštit, to potřebujeme kartáč, potřebujeme na to kartáč a jelikož tady s tím autem stojím strašně daleko, tak si myslím, že to můžeme asi pak udělat, mám tu nějaký kartáč nebo nemám, já nemám v autě žádný kartáč,
Já tu nemám vůbec žádný kartáč. No asi ne. Asi nejspíš ne. Tak kolik to máme olej? 4,4 litru. No, uvidíme, třeba najdem nějaký, mám nějaký olej určitě v těch malých kanistříkách, takže to bude pak v pohodě. Já tady fakt nemám vůbec žádný kartáč. Vážně ne? Vážně ne? Samé kanistry, kanistry. Dobrý, no, tak si autobus bude muset potom, nebo ty kola autobusy si bude muset potom vylepšit, až najde mi nějaký kartáč, no. A tak nevadí, nevadí, nevadí. Tak, počkat, namontujeme to, namontujeme zbylé kola a potom na tom autobusu, až to vlastně ty kola můžeme vylepšovat a zkrášlovat až potom na tom, až když najdeme kartáče, nemusíme to být rozebrané. Ale chtěl jsem, když už teda tady máme takový krásný modrý autobus, že jsem chtěl, aby byly i ty kola pěkné. Jenom mě trošku štve, že nejdou nalakovat ty dveře, nebo že nejsou nalakované ty dveře, no. Ale tak nevadí, nevadí. Tu máme další houbičku a ta je ještě dobrá, ukaž se. Ta je dobrá? Jo, to je dobrá houbička, to je dobrá houbička. Dobrý, tak tu si nechám, tu si určitě vezmem. Ale tohle by možná šlo. No, nevadí, nevadí, zatím to nebudeme moc tak řešit. Tak zatím je pro nás důležité ten autobus vůbec natankovat, dát do motoru olej a do chladiče vodu, nastartovat ho a odjet s ním. Ne, já to chci dát dozadu to kolo. Takhle hezky dozadu ho a namontovat. Tak, přesně, tak jsem ho tam chtěl nacpat. Tak, super, teď ještě půjdeme tady na tohle poslední kolo. Tak, 8 kol do autobusu a je to v pohodě a můžeme vyrazit na cestu teda, až ho natankujeme. Tak, co chci? Olej. Ten bych měl mít tady někde v těchhle kanistříkách malých. Tak, co tu máme? To je benzín. Super, výborně. To je co? To je taky benzín. Super. Tak, šup s tebou sem. Tady ty malé kanistříky tady možná nechám, protože stejně nepotřebuju. Ten benzín si přeliju do větších kanistrů, takže v pohodě. Tak, tady je olej, 3 litry. Super, super. Tak ten se určitě bude hodit. Tak, a ten přelijeme semka. Tak, otevřeme to a nalijeme do toho ty 3 litry oleje. Ono to spapá až 10 litrů. A ono, když by tam nebudeme mít celých 10 litrů, tak ono to. Tak, nepotřebujeme kanistřík. Tak ono to bude, hele, to je voda, to pak budeme potřebovat do chladiče. Ono to potom bude ten 20 litrů benzínu, ten taky budeme potřebovat. Ono to potom se bude přehřívat. Tak, tady je směska, tak směsku asi nepotřebuju. Směsku asi nepotřebuju, tak co máme tady? Ten je prázdný, takže prázdný kanistr. Tady tu směsku, hele, trabanta rozhodně nechci, takže tu směsku takhle hezky vyliju. To bylo všechno? Jo, tam asi bylo jenom pár, já jsem se ani nekoukal, kolik toho tam bylo. Tak, druhý kanistřík, tady v tom je co voda, nebo jo, tady 1,3 dýzlu. Tak to se hodí, to se přece hodí. 1,3 litru, to přece nenajdete ležet jen tak na ulici, ne? 1,3 litru nafty. Tak, a ty kanistry bych mohl. Či tady jsou nějaké, tady je malý úložný prostor, tady jinde úložný prostor už není. Tak tam pak naházím ty malé věci, ale tady si otevřu, ať furt nemusím. No tak. Tak otevřeme si všechny dveře po případě. Tak. Ne, otevři to. Tak. Tak, otevřeme si všechny dveře. A ty kanistry budu házet takhle sem. Ještě bych si mohl tam dát ty dekly, že jo? Ať tam mi nepadají nějaké věci. Tak, vezmeme jeden dekl. Až budu mít kartáč, tak samozřejmě vydrbu a spravím i ty dekly, že jo, ale prostě to doufám, ale tak snad do doby, než najde, uvidíme, kolik toho ujedeme s autobusem a snad třeba najdeme do té doby najdeme stovku a podle mě s tou stovkou, nebo doufám třeba tu motorku, ta motorka by byla taky fajn, je to nové, je to přidané a jak jsem říkal, doufám, že jsem to říkal, já jsem si jenom nemyslel, že to říkám, že prostě jelikož se mi tu naspavnoval nový autobus, tak teoreticky by se mohlo, i ty motorky by se tady mohly začít objevovat. Tam nevím, co je, tam něco hodně v dáli, hodně, hodně v dáli je, ale asi nechci nic tady zatím, jakože se nechci nikam jet mimo silnici, protože bych se zase někde ztratil, dopadlo by to jako minule. Takže asi tak, no. Dobroš, tak tady tohle, to je ten kufr, který už nepotřebuju. A teď jdeme nalít teda tu naftu do toho.
Jdeme nalít tu naftu, ježišmarja, to je těžké, kolik tam je vůbec toho, těch litrů, 50 litrů, no, tak jako já si myslím, že 50 litrů nafty nám vystačí na hodně, hodně dlouhou cestu a myslím si, že když, ono, je právě ten na autobus má nádrž na 290 litrů, takže pokud ten autobus má takovou nádrž, tak to znamená, že asi bude i hodně žrát, takže doufám, že než najdem auto, tu Škodu 100 nebo něco jiného, takže aspoň se nám podaří do té doby najít třeba loď, kde bude další kanister s naftou, 290, ne 280 litrů teda, no. Dobrý, tak, tak to dotankujeme z těch 50 litrů, měli bychom tam mít nějakých 56 litrů, skoro 55,9. Tak, ten kanister, ten barel nepotřebuju, protože je prázdný. Tak, a my teď ještě musíme na ten chladič, tady je tam voda, není tam voda, nevadí, ale my tady máme v kanistru přece někde vodu, takže postavíme ten chladič, stůj. Dobře, tak ho postavíme na silnici, ten možná bude stát, budeš stát chladiči. Nebudeš stát, dobře, tak je budeme muset namontovat. Budeme tě muset namontovat, dobře, z druhé strany. Já jsem zapomněl, že tady, přesně tady. Tak, a chladič namontujeme, tak šup. No tak, já ho chci dát tam. Sorry, no tak já si musím kleknout, abych ho tu takhle namontoval. Tak, a vodu tam budu muset nalít pak zevnitř. Tak, a já jdu najít olej, ještě nějaký, abych mohl do toho motoru nalít víc oleje. No, jelikož jsem olej nikdy nenašel, tak to udělám tak, že to přeliju z toho motoru. Tak, já si teda, když už teda tím autem pojedu, abych ten motor netahal přes celou, protože ten motor je těžký a tahal bych ho strašně daleko, tak já tady ty dveře odmontuju, to tady není potřeba, ty dveře taky odmontuju, taky není potřeba. Tak, tak si nastartujem a přelijeme si ten olej. Juj! Juj, ty trošičku vystřelili ty dveře. No nevadí, tak si přeliju ten olej. Přeliju si ten olej z motoru do motoru a bude to pohoda. Já nevím, proč je to tak strašně přesvícené. Ježišmarja. Ježišmarja, brzda, vypnout, vystoupit. Nevím, ještě by mohli trošku customizovat ten... tak, kapotu taky dáme pryč, uděláme z toho trošičku vrak. Tak, šup a olej přelít. Přelít olej. Ta, ne, drinking ne. Já to potřebuju tady otevřít a teď. Jasně, do zavřeného motoru to přece nenaliju. Takže nalijeme tam ty 4 litry, ale furt je to málo. Furt je to málo. Furt tam mám jenom... Furt mám jenom 7 litrů oleje. No nevadí. No nevadí. Tak ten motor tam zpátky teda namontujem. A ježišmarja, ten motor je těžký. Ten motor je těžký. Tak, a já ho budu muset namontovat takhle zase ze spodu, tak co? Juj! Tak, zvedni ho. Tak, a Ježíšku na křížku, takhle, myslím si, že takhle tam přijde. A když ne, tak ho, on si myslím sedne sám, nebo ne, tak, nebo takhle? Ne, takhle ten motor tam myslím přijde, jo. Tak, jo, dobrý, už je na svém místě. Už je na svém místě, super. Tak, a já teď udělám takový test. Test startování, jo, máme tam motor, máme tam olej, ale nemám chladící kapalinu, nemám tam asi chladící kapalinu nalitou, jasně, máme prázdnou chladící kapalinu a my nechceme, aby se to přece přehřálo, takže tam ještě nalijeme vodu, která by měla být tady v tomhle kanistru, přesně tak. Tak, ježiš, pojď sem vodo, rychle, honem, utíkej, není čas, ztrácej čas, už jsme tady dva dny herní a není to vůbec dobré, tak, nalijeme tam vodu, tak, krása, a nalijeme to doplna. Super, je plno, tak. A to je prázdné? Ne, 5 litrů nám tam zbylo. 5 litrů, protože to má nádrž na 15 litrů. No tak, vyskoč tam. Vyskoč tam, ne, na 10. Na 10, tak jsem tam měl asi jenom 15 litrů toho. Asi jsem tam měl jenom 15 litrů, ne 20. Tak, kanister si sem položíme, ten se bude hodit. Tak, a já teď teda jdeme historicky, u mě na kanále jdeme historicky poprvé otestovat autobus. Tak, zavřeme všechny dveře. No tak, ta ruka mi tam trošku zavazí. Ta ruka mi tu trošku zavazí, ale nevadí. Tak jo, nažavíme. A nastartujeme, ne?
Tak startuj. Výborně, nastartovali jsme. Nastartovali jsme, máme čtvrt nádrže, což je fajn. Tak povolíme ručku. Jo, ono to svítí jakože ručka, tak. Teplota jde pomaličku nahoru, ale to by mělo být v klidu, máme čtvrt nádrže. Ještě tlak oleje, vidím, tam ještě nemá ani ručičku, tak nevadí. Tak se jdeme rozjet, já vím, jedu opačnou stranou, tak se otočím hnedka. Tak, něco tady, jo, ještě bych si tu mohl nastavit takhle zrcátko, ať vidíme dozadu na ty kanistry, co nám dělají. Jo, oni nám asi chcou propadnout s tou dírou. Oni nám chcou asi propadnout s tou dírou, tak moment, zastavím. Vstoupím a ten kanistr hodím spíš víc se... Ježiš, jo, to je asi jenom prach, ne? Nebo se přehřívá? To bude asi prach, ne? Nebo jako, nebo spíš ten... Nebo spíš jakože výfuk, než aby se to mělo přehřívat. Protože teplota by měla být v pohodě, co? Ukaž se. Jo, teplota je relativně v pohodě. Dobrý, tak. Srovnáme autobus tak, jak máme. Tak, zastavíme ho tady. Tak, super. Tak, tak vypne motor a podíváme se na něho takhle hezky zvenku. No jo, krásný modrý autobus, jak DPO, což znamená dopravní podnik Ostrava. Modrý autobus. Pohodě, já jsem spokojen. Já jsem spokojen zatím, tak. Vystoupíme. Otevřeme si všechny. Otevřeme si všechny dveře. A já teda tady naházím takové maličkosti, jako je třeba to světlo. To můžem naházet, dát semka. Ty leštěnky, barvy a tyhle ty věci. Všechno naházím tady do toho nákladového prostoru. Kanistry, ty si naflákám tady dozadu do autobusu. Tady takhle semka, tak to si všechno naflákám do autobusu a vydáme se na cestu. Tak jo, já si myslím, že asi mám všechno. Moment, co to tady leží. Jo, to je kaktus, to je v pohodě. Co tady? A hele, tady máme 2,8 oleje, to se hodí, nevím, jak se to tady dostalo. Ale myslím si teda, že máme asi úplně všechno. Jsem přebalen, to zní zajímavě, ale jsem nabalen. Já tady ještě nám rožnu světlo, tak, aby jsme viděli. Dolijeme teda ten olej, který je tuším tady, ano, správně, tak. Otevřeme nádobku, vezmeme olej a dolijeme tam, myslím si, že by to mohlo vyjít do plna. Prosím, prosím, výborně, výborně došlo to do plna a akorát to vyšlo, protože kanistřík je prázdný. Tak, super, ty kanistřík nepotřebujeme, ten vyhodíme, tak vezmeme, jo, počkej, to sem, kde to zmizlo? Aha, já jsem ho namontoval na opačný ten, tak, super, tady potom budeme muset najít nějakou krytku, uvidíme, a vidím tady nějaké tlačítko stop, a to asi znamená, že když, moment, já něco vyzkouším, já nastartuju, tak, nastartuj, tak, super, zavřu všechny dveře, ještě tady tyhle, tak, a zmáčknu to stop, a jo, tak se mi tady rožne, tak to je hodně husté, takže my když tady přijdem k těm dveřím a zmáčknem jakože stop, tak se rozsvítí kontrolka a nám se tady rozsvítí kontrolka, že ten člověk chce vystoupit, tak to je promakané hodně, hodně dobře je to promakané, to se musí, počkej, já potřebuju, jak se rožínají světla, cože, hustý, hustý. Či F-kem nebyly světla, L-kem myslím byly světla, jasně, jasně. Akorát proč je nevidím svítit, asi protože svítím vevnitř. Ne, ten autobus nemá světla? Cože? No jasně, ten autobus prostě nemá světla. Tak, ještě jsem to vyzkoušel, to bych byl hodně naštvaný, kdybych vyjel bez světel, no. Teď už to vypadá líp, teď už to vypadá o hodně líp. Tak, vezmeme si Anču sebou a po cestě bychom mohli třeba sbírat těch Anč víc, ať máme prostě nějaké cestující. Tak, dáme si první cestující semka. Tak, pojď Ančo, sedni si na místo. Tak, krása, krása, paráda. OK, tak našeho žužového žigulíka opouštíme. Jo, tady mám ještě leštěnku, ale tam mi nejde vzít, nevím proč mi nejde vzít. Že by už nejde, prostě mi nejde vzít, možná to ještě bych mohl zkusit. Tady, ne, nejde to tu, nevadí. Tak jo, takže autobus máme přichystaný, natankovaný relativně a my se vydáme na cestu. Uvidíme, co nás potká po cestě, jestli najdeme nějaký zrcátko nastaveno, tohle zrcátko bychom si taky mohli nastavit, super, super. Tak a uvidíme, co nás po cestě potká za trable a strasky, no, OK, tak vyrážíme.
historicky první cesta autobusem na kanále Tomasino LP a u hry Long Drive. A doufám, že se mi podaří najít brzo i motorku, abych co tady dělal ten kaktus. Nevím, asi tím, jak to bylo zabugované ty autobusy, tak ten kaktus lítal vzduchem. Doufám, že jsme nikdy nic nezapomněli, ale myslím si, že ne. A i kdyby jo, tak co, najdem si to přece znovu, ne? Vozidlo máme, natankováno relativně máme taky, teplota se drží na super místě, tak jedem. Kolik jedeme maximálku? To jsou míle, ne? Jsou kilometry v hodině, my jedeme maximálně jakože 50. To ještě do kopečka. To jede to nebo? A jo, on je tady kopeček, on je tady kopeček. Takže valíme dál, valíme dál. Prý tady má být i mapa. Ale, a jo, takhle. Jakože si můžu dát, jako jestli to můžu takhle. Tak tohle to je masakr. Tady tenhle pohled, to je, když zmáčete M-ko, tak mám jakože takhle výhled z vrchu, jo. Počkej, tady něco je zatím? To je studna nebo co to tady je, moment. Jo, to je kámen jenom, to je jenom kámen, dobrý. Jo, tak jakože, ale asi rozhled takhle nějak moc není. Jako nějak, že by byl navíc. Takže nevím, no, jestli se to k něčemu vyplatí tady tenhle pohled. To se rovnou můžu rozhlížet asi takhle a je to podle mě lepší, než se rozhlížet tím M-kem přes tu jakože nějakou mapu. Bylo by zvláštní, no, kdyby tady byla přímo mapa, jako mapa. Kde bychom prostě viděli, já nevím, třeba 100 km dopředu, kde co je, no. Tak, jsme u benzínky. A něco tady je. Něco tady je, vozík. Tady je přívěsný vozík, jo. A oh, ona tady fakt je. No nekecej. No nekecej, jako vážně, fakt moment. Moment, vypne motor. Ona tady fakt je. Ona tady fakt je. Akorát nemá kola a motor a nic, že jo, moment. Asi, či když, ona má jenom 4,2 litru benzínu a, ale nemá kola. A to je babeta, počká, ta půjde na to nasednout, tak. Jo, aha, já bych to, to je prostě klasicky na rozšlapání, hustý, hustý. Ale je tu vozík a bez kol a já jsem mohl vzít aspoň kola. Já jsem aspoň mohl vzít kola, protože takhle když namontuju to kolo na vozík. A co jsem koukal na updaty, tak by teoreticky mělo jít udělat tady tohle. Vzít tohle. A tu motorku dát do vozíku. Pojď sem. Tak pojď sem, Ježišmarja. Jde to nějak, moment, jde to nějak jako přikurtovat nebo to aspoň? Asi ne. Asi jako jde tam dát, že tam je, jakože je. Akorát jak tady mám jenom jedno to kolo, protože jako já si vozík můžu zapřáhnout semka, že jo. Tady autobus má tažené zařízení. Tady kouli mám, takže abych si to mohl zapřáhnout. Jenomže já vůl jsem si ten vozík nějak neuvědomil, že bych ho měl mít. Nebo že bych ho mohl najít a nevzal jsem si kola. A auto je tam někde vzadu a nechce se mi tam vracet. Fakt se mi tam vracet nechce, protože my jedeme dopředu a ne dozadu. Ten vrak je ještě celkem dost daleko, takže tam se určitě podíváme příště. Já to tady ještě rychle prolezu, no nic tady není. Ale našli jsme motorku, což čumím, že jsem ji našel tak rychle. Jakože, ale bez kol, bez ničeho, takže jako myslím si, že tu motorku, a myslím si, že i bez motoru, že tady nějaký motor určitě chybí, že to je jenom prostě kostra. Tak jo, já tady zavřu dveře. A my se v příštím díle teda vydáme k lodi, tam k té lodi, co vidíte tam vzadu, tak tam se vydáme v příštím díle. Možná přemýšlím, že bych tam zajel v offscreenu, nebo tam teoreticky můžem zajet nějak s prostřihama, uvidíme. Každopádně tohle by bylo pro tohle video všechno. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mě podpoříte lajkem, komentářem, odběrem anebo sdílením. Určitě mrkněte dolů do popisku, jsou tam odkazy na sociální sítě jako Instagram, Facebook nebo Discord, takže se tam určitě připojte, budu rád. A určitě z téhle hry budu, nevím sice kdy, ale nějaký den určitě dáme streameček. OK, takže tohle by bylo opravdu úplně, ale úplně všechno. Mějte se krásně, užijte si života a u dalšího dílu z hry Long Drive se na vás budu těšit s dobrou reakcí.